vzhledem k té situaci, která nastala, že jsme šli do 10 a museli jsme se celý zápas prostě bránit, tak myslím, že ten bod je pro nás dobrý. Ale viděl jsem i druhý poločas situace, náznaky situace nebo takový brankový příležitosti, které jsme možná mohli proměnit a bylo by to mnohem veselější v tuhle chvíli. Já jsem tu situaci neviděl, akorát jsem viděl to, že dostává červenou kartu, odchází ze hřiště. Bořek říkal, že tam bylo nějaké postrčení nebo nějaké přetrčení do protihráče, takže asi červená karta jasná v tuhle chvíli a samozřejmě je to komplikace v tuhle chvíli. Jak pro něj, protože to budeme řešit, nebo budu to řešit, tak pro tým, protože nás oslabí a oslabil. Budu to řešit asi tak, jak se to řeší, to znamená pokutou a samozřejmě nějakým důrazným pohovorem v tuhle chvíli. V tuhle chvíli ono už nám nic jiného nezbývá, než je tam dávat. Jo. My tam prostě musíme dát, protože jediní hráči už na levici nejsou a vzhledem k tomu, že Dočky má červenou kartu, Mazuch, Ondra má 4 žluté karty, takže tu jsou zase -2 a my vlastně v 10 lidech už hrajeme 5. týden, 10 zápasů máme, takže jako už je tam prostě musím dávat. Já bych tam bych si dokázal představit Aleše Čermáka v tuhle chvíli, který by se mohl uzdravit. Máme teďka 14 dnů, takže si myslím, že by to mělo nebo mohlo vyjít, ale to je jediný život, takže pořád. Jo, a já jsem zapomněl, díky Ondro, já jsem zapomněl na Vencu Karlece, který by se měl určitě uzdravit, takže tady ty dva. My se nebudeme vzdávat nikdy, samozřejmě to je takový z mý strany trošku kliše, ale v tomhle stavu, v jakém jsme, tak si myslím, že z toho, bych to řekl, z toho třískáme, co to dá a prostě to nevzdáme, prostě my ten podzim musíme dojet co nejlíp, no, v tuhle chvíli. A tady to je samozřejmě pro nás ztráta, že jo. Chtěli jsme tady vyhrát a chtěli jsme získat 3 body. V první půlce jsme dostali červenou, myslím, že ten zápas docela byl vyrovnaný, že jsme měli pod kontrolou. Pak ta červená to ovlivnila.